This is my revenge. Paranormal prank. Na mobil. Co? Kde no? Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? Jele. No většinou nejdeš se vyšlo. No. Už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co ty vole? Kde to je? Kde to je? Helenka, pojď! Pojď už! Pojď,